Podívej, Evžene, takhle se mnou jednat nebude, tak ne. Tady se stalo zvykem vymetat se mnou ty nejhorší případy, ale já nejsem hadr na holi, Evžene. Už kvůli tomu chlapci, který se má u mě něco naučit. Podívej se, ten případ je před uzavřením. Buď ho dodělám, nebo si beru dovolenou a 3 neděle nehnu prstem. Aby bylo jasno, Trachto, pokud vím, ředitelem jsem tu já. Ty si nevezmeš dovolenou, ty doděláš toho šefce. A zítra mi podáš hlášení, kdo mu ty peníze vzal. Takže případ Birhansl mi dokončit nedovolíš? Ne. V tom případě odcházím na dovolenou a šefce Pecháčka dokončí samostatně můj praktikant. Ne, pane kolego. To Pecháčka doděláte vy osobně. A buďte ubezpečen, že si to ověřím. Jindřichu, od tohoto okamžiku pracujete na případu Pecháček. Kdyby se po mně ptal ředitel, že jsem na dovolené. A že ho srdečně pozdravuji. Pane inspektore, rozmyslete si to ještě. Vždyť oni vás za to můžou i vyhodit. Pane inspektore, sám jste říkal, zásada číslo 6 je nesprávný příkaz, je příkazem. Vím, hlaváčku, říkal. A moc mě mrzí, že vám dávám špatný příklad.